ty stavbičky za tebou. Je motorový člun a táhne za sebou tady tyhle ty jachty. Jakou boj, tady. Seděl na start nějakého závodu těchto, ne? A ona se postavila. A tady odtud vytáhla pstruha. Takový lov, ne? Pěkný. Už to tam nedrží ta svině. Drží tam. Nedrží. Bíjí tam drží. Je to malá, ale to je nějaká na divoko. Ještě tam hodně to vylezám. Nech ty nohy vevnitř, netušíš nic, dělej. Já se bojím. Kombový materiál, dělej. A vytáhneš mě ale, jo? Jo. Jo, dělej. Dávej, pojď. Pohoda, ne? Asi jo. Leš. Zůstaň ležet. Ležet hlavou a plazíš se, až se doplazíš sem, až se doplazíš v prdeli za to. A plížení vpřed tě naučil synek. Terminátor. Padlo přes sebe. No, hodně slušný. Dobrý. Krasavec. Jo. Klidně se nech. Já nebudeš to zakrývat si. No tak já se vemu v tom případě. Jako si ten do vody, jo. To už tam padá. No, to je ono.